Kečer, hele, já bych to obměnil, až vždycky se díváme na Bouchala v GTAčku. Pojďme se pro jednou podívat na Bouchala v Minecraftu, a to konkrétně, když je impostor. Když vytěžím tuhle ovci, tak vyhraju tvůj PlayStation. To se ale nestane, protože já tě dřív děláš? Tak, můj bože, ty máš water bucket. Nejsem žádnej noob, já jsem to dal. Ty musíš jít po schodech. Nechtěl bych obeskaz, každopádně obeskaz neví o tomhle lidi. Co se tam přeletělo? Co to bylo? Co to? Aha, to je nějaký nový mob? Co to je? Ani obeskaz. Proč tak rychlý? Neví o tomhle lidi, koukejte se! Já tě dostanu, Bouch, ale už jdu dolů, už budu skoro dole. Já se prostě proměním na Among Use. To je ten nejodpornější Among Us, co jsem kdy viděl, co to je? Co to je? To vůbec nevypadá jako Among Us, panáček. Among Use. To mě zajímá, jestli si vůbec budeme myslet, že ten Among Us jsem já. Ahoj, obeska si! Tak jsem tu, Bouchale, kde pak si? Obeska si, tady Among Us, ahoj, to jsem já, tvůj nový kamarád. To jsi ty, ten Among Us? Ne, já jsem Among Us, já nejsem Bouchal. Co? Já ti pomůžu, Bouchala. No, tak pojď klidně asi se mnou, běž ani tady tímhle směrem. Já už chápu, proč Bouchal tolik videí dělá sám. On dokud RP sám se sebou, tak je to v pohodě, ale tohle to nabírá úplně jiný level. Lidi, to mě zajímá, jestli tomu fakt věří, jako on tohle Among Us snad nikdy neviděl, takže jo, hrát za Among Us v Minecraftu je hodně cool. Obeska si, a proč Bouchala chceš zabít? A myslím, že vole, se kamarádi. Protože by mi zabral jinak můj PlayStation, první si asi... Co děláš? Au! Počkej, já budu trolit, takže mu budu líst do toho, do výhledu. Tady se natěžíme nějaké dřevo. Among Us mohli... trolení. Bože, už mám chuť toho Among Use zabít. Já to rychle vykopu. Rychle, rychle, Among Us troll. Tak. Já mu ukradnu. Bouchale reálně udělal troll video. Bouchale, už mám Stone Age. Ty ověřka si, to je fakt hustý, homí. Vidím, že ty taky, okej. Okay. Kde je můj crafting table? Okay. Zabral ten Among Us malý. Proč mi bereš věci, kde jsi? Promiň, ověřka si, já jsem jenom nevinný Among Us, nech mě být. Ach jo, já si jdu natěžit další. Počkej, jaká je zatím pointa videa? Jo, on je to Manhunt. A on... To je hodně zvláštní Manhunt. No nic, teď si rychle udělám meč a morfnu se zpátky do Bouchala a půjdu ho zabít. Já si myslím, že on nic netuší, být Among Us je hodně cool. Tak, dám si rychle crafting, on je tak vykraftíme si cool meč a možná i zrovna pickaxe. Tak, voilà, máme všechno, co potřebujeme. Už jsem si vykraftil meč a teď se ještě potřebuji změnit zpátky, tak, aby Ovezkas nic netušil a já jdu do něj. On byl hned tady. Oj, mi ho docela líto, že se takhle nachytal. O, já ho vidím. Tady je Ovezka, si pojď domově. Ty máš kamenej pickaxe? Já mám kamen. Jo, jo, pickaxe, jak dokonce i meč. No tak pojď, bum. Víš, já tě zabiju dřív než ty mě. Ty mě? Neutíkej, to bys musel umět PVPčko, ty nube. O, ne, ne, já mám půl srdí. Jo, tam to prostě řekl. Typické ty nube, chat. Naprosto klasická noobovská urážka. Všichni jste noobové. Rychle musím utéct, rychle musím utéct. Kam pak se snažíš? Zdrhám, zdrhám. Tohle se mi nelíbí, to. Co to udělal? To byla jako pás? Utéct, rychle musím utéct. Proč do toho neskočím? Kam pak se snažíš? Zdrhám, zdrhám, tohle se mi nelíbí. Kámo, představ si, že to video je tak moc scripted, až není scripted. On vyložení nevyužil potenciál té díry jakkoliv. To bylo takové scripted, až to nebylo scripted, to je neuvěřitelné. Líbí, tohle se mi nelíbí. No, já si ty věci tady má krásně ze... Ten co? Proč je tam najednou teď ale? Proč je tam až teď? Proč to až teď ventuje? Ty to přeběhl dávno. Beru, díky, že jsi mi to otevřel, tady jsou docela dobré věci bývají. Ok, tak tam skočil von, ale teď on není imposto... Kamarádi, já jsem udělal maturitu a tomu to nerozumím. Já se radši rychle pro mě... Tohle porozumění videa nedokážu skloubit do sebe. Jdu do toho Amonga, protože jinak mě Ovezka zabije. To Amonga snad nezabije, doufám, že má srdce. Tak, jdeme schválně sem, co pak tady máme dobrého? Můj bože, tady je redstone, co snad děláte srandu, ne? O ne, tady něco dalšího, tady... Tohle, kdyby Cermat zavedl do porozumění textu a dali tam tenhle příběh, tak to nikdo nedá. Bude rekordní počet lidí, co to nezvládnou. Tupe, co tady jsou postele? Jdu dolů? Co si bude jako myslet, že jsem jde Among Us? Bože, on tady zase. Ahoj kamaráde! Nazdar, můžeš mi tady zabrat tady tyhle zbytečné věci. Nechceš mi dát nějaký irony? Žádná irony nemám, pozor, já se potřebuji vystavit nahoru. Tak, a jdeme siláně zabít Bouchala, kam pak mohl jít? Tam nějaká jeskyně, možná v té jeskyni. Tak, parádo, dneska jsi už odešel, takže já se morfnu zpátky. Myslíš, že tady bude nějaké železo, tady musí být 100% nějaké železo, o můj bože. Tahle jeskyně je obrovská. O, tady máme železo. No, ne, tohle nám stačí krásně na meč.
Já jsem maturitu zatím neudělal a taky to nechápu. Nice, děkuji za informaci. Pickax. A já mu jdu dozad, vidím jeho nickname. A... kde jako je? Podzemí. On něco těží. Tohle železo. Umři, nube. Můj bože. Umři, ne, umři. Ne, tak, já tě zabiju dřív, prosím. Nice. A mám všechny tvoje věci. Díky. Proč ale všude dává nube? Proč je všude to nube? Proč? Srandu. Už asi se budete zjistit naše startovní pe... To je něco jakože dětský mozek mne aktivuje neutrony ve svém mozku. On řekl slovo nube. Já už jsem chtěl vypínat video, ale zůstávám. Zatím řekl to slovo, které chápu. Já si úplně dokážu představit, že prostě nějaký děcko ve třídě se podívá na svého spolužáka. Kámo, ty nemáš nejnovější iPhone, to jsi docela noob, tebe. Pedne aspoň nějaké věci, ale moc tady toho není. Možná ta pavučina se dala hodit. Elko. Ty Oveska si moc děkuju za to železo, to se mi hodí. Ty jsi měl fakt hodně ironu, Oveska si 8, to mi stačí to na meč i na krumpáč, moc díky. Ach jo, já si myslím, že nějaké jídlo, protože se tohle aspoň se nedá ani jíst, co si snad děláte srandu. Jo, no jdu k tobě bouchá, mám nějaké pavučiny. Nemám aspoň nějaké. Ty jsi udělal už ironový ingot. Jak jako jdeš ke mně, ty si pamatuješ, že byla taky v... Ty vole, to je velký pokrok, už můžu dát jednu lopatu. Jo, že to není moc daleko od spawnu. No sakra, to je pravda, radši si dám Amonga. Tak, to je nějaká věřička, ale to jsou úplně zbytečné věci. Kamu, jak... To je normálně, to je alert materiál, jak to řekl úplně klidně a přesvědčivě. A radši si dám Amonga. Tak, to je nějaká věžička, ale to... Kamu, on to prostě... Já nevím, jak to popsal, on to řekl jako dítě, když si jde navařit nějaký průser a moc dobře ví, že si jde navařit průser. To je zbytečné věci. No to si děláte srandu, tam je vesnice. Půjme tam bouchal ani není, mě ukradout peněženku. Tak a já už si můžu udělat hezký ironový pickaxe. Let's go. A můžu zhledat pomalu diamanty, i když já si ještě udělám diamantovej. Ty už máš pickaxe? Jako už jsi udělal diamantový pickaxe bez diamantů? Nice. Jo, mám Oveska si, a co, ty nemáš? No, teďka jsem momentálně našel vesnici, takže... Vesnici? To si pamatuju, jakým byla směrem, lidi. Půjdu se tam asi vydat za ním. Já ty si srandu? Mě ukradl ten pták jídlo z inventáře. Mimochodem, tady máme nějaké slámy na chleby a možná to bude nějaká kovárna. Kovárna by se hodně hodila. Vesnice je tam, koukejte se, já ji vidím. Běžím za Oveskasem, ty jsi fakt ve vesnici, můžu se zeptat, jakým byla směrem? No, to ti neřeknu. Kdy co o sebe tak 200 bloků, jako může slyšet? No, je tady Iron Glen, to by se mohl využít, ale nevidím žádnou kovárnu, ach jo. Ty jo, kde seš v té vesnici? Tak zabereme si tady tohle, tak jsem spadl ještě do toho druhého baráku, pak byl ten veliký barák přímo tady. Mně napadlo, že Oveska se poprosím o jídlo a když mi ho dá, tak ho nezabiju, a když odmítne, tak ho zabiju. Otestujeme, jaký má moc dobrý srdce. Tak, 3 emera. On udělal typický sociální experiment, když ti ten člověk pomůže, dostane peníze, když ti nepomůže, tak ho ponížíš na internetu, že je troska. Aldi. Ahoj. Kde pak? Bože, to je zase ten otravný. Amo, prosím, Oveska, si nemáš něco na jídlo? Se tak nejhorší. Brambory asi budu pekat. No jasně, že mám, tady máš brambory. Ty jo, moc děkuju. No, tak já ho nebudu zabíjet. Dám jídlo, jako brambory nejsou nejlepší, ale dám aspoň něco, tak ho nezabiju pro tentokrát. Já budu dám píst ten jako dárek, jak zareaguje. Za odměnu mám pro tebe dárek na... Děkuji. Tak, teď si možná můžeme natěžit dřevo. No, není jako moc vděčnej. Budu ještě trošku provokovat, jo? Chci, aby chytl pořádnej rage. Bože, přestaň. Au, proč mě biješ? Tak, natěžíme se jenom dřevo. Jako takhle, u těch GTA 5 videí od Bouchala mám pocit, že mají aspoň jako nějakou strukturu a nějaký konzistentní příběh, ale tady tohle, já chápu, že to je Manhunt, ale to je plný shitfest. To prostě... Ty je hrozně random. Bože, lezeš mi tady do toho těžení. Tak? To je moje dřevo. Au, nebij mě. Jo, mi tady vyžral už 2 dřeva. A tak tohle už stačí, už máš 3 moje dřeva. Dej mi to zpátky. Au, pojď to sem. Bolí. Dej mi to dřevo. Ale zajímavý, že ten Minecraft má jako, co se týče lajků, tak jako největší úspěch, ty vole. Nebo lajku oproti dislajkům teda. Dřevo zpátky, to je moje dřevo, jak to jsi tak rychlý. To bolí, nech mě, au. Ještě jednou mě bouhneš a budu tě muset zabít. Ne, co?
Je to, že vybíráš tolik srdíček. Nikdy si nezahrávej s Amongem. Ach jo, tak jsem si nežít, že jste vesnice. Nikdy se za mnou. Omluv se mi a nechám tě. Ne, omluvat se ti nebudu. Že jsi mi ukradl všechno dřevo a to dřevo bylo moje. Já tě zabiju, Veskas, já jsem Amongas, já jsem rychlej. No, ale já ti uteču, podle mě. Dívej se, tam mohou být nějaké věci, třeba tam bude nějaká zbraň proti tobě. Honem, honem. Kašlu na něj, hlupák jeden, ani se neomluví za to, že mě mlátil. Keče, nebudu lhát, tohle bouchal video, je poměrně nuda. Pojďme si ho trochu přetočit do nějaké zajímavější části. Lel. Tady je. O ne, ne, on jde za mnou a to dokonce ten Among Us je taky zlý. Oj. Můj bože, já jsem to přetočil do napínavé části. Nails. Já přicházím v míru. Ne, on je nade mnou. Ne, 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 ne. Ovesil si, já pro tebe mám dárek, na tady máš železo. Okej, okay, jenom 3. A ještě water bucket. Okej, okay, ten se bude hodit, tak... Kdy přijde ta impostor část, proč polovinu videa s ním hraje? To už dostal aspoň nahoru a tam je bouchal, takže pozor. Bouchal je zlej, mám ho jít zabít? Jo, bouchal je hodně zlej, běž ho zabít. O, tak já jdu. No, to je ta kamarád, já že jsem zlej, jenom chci vyhrát jeho PlayStation, co je na tom zlýho? No nevadí, já se teď přeměním zpátky. To mě zajímá, z toho Veskasovi dojde. Jako teď to nebylo vidět, já se pak ještě proměním těsně před ním, úplně na konci. Tak, dostáme se na úroveň 12 a tam měly být diamanty, s kterým můžu udělat diamantový meč. Sakra, jsem ale umřel! Ne! Jak jsi za mnou zase dost? Stál. Ovečka se, já jsem branchmindoval a najednou jsem na tebe narazil. Jo. Jo, jo, přesně tak to bylo. Spadl si ale ze zhora, nevím, proč by si dělal na tak vysoké úrovni. Jsem hledal redstone přece. No to ne. Co? Já vůbec nechápu, co se děje. Čet, já chápu, že jsem to video předešel třeba jako minutu, ale co se děje? Nevím. Abych udělal na tebe pas, tak já teď potřebuji rychle najít diamanty. Není čas ztrácet čas, potřebuji najít co nejvíc diamantů. Tak ještě tohle vytěžíme a výborně. Tady další vesnice. Bože, ta se bude hodit. A to je ještě horší než ta předtím. No tak, kde jsou diamanty? Už tady branchmajnu několik minut a pořád nic. To je úplně na nic. Sakra. Já jsem reálně zmatený. Tady to dřevo a pojďme asi zabít Iron Golema. Kam se to prokopal? No, tohle nějaký bunkr. Tu se dá vylézt nahoru. Tak, natěžíme si rychle stony, tak a uděláme si asi me, že vezme toho Kečet, tady je znovu nějaký spa. Spoiler, bouchal našel diamanty. Uhlí, to není něco, co bych potřeboval. Diamanty! O můj bože. Oveska si! Let's go! No. Koukej do chatu. Děláš si srandu. Bože, kolik jsi našel? No, jsou tady oveska si celkem 3. Takže si můžu udělat diamantovej pickaxe. Let's go. Můj bože, ty máš takové štěstí. Ale lidi, já mu to klidně řeknu, já nemusím nic tady. To nebylo štěstí, to bylo konzistentní grind a tvrdé hledání diamantů. Protože já tam přijdu jako Among Us. A ono tam nechá jít Amonga. Při Amongovi věří. By se choval zle k Amongovi. Amonga mají všichni rádi. No nic, já se jdu vystavět nahoru. Tak, 3 irony. Pojďme honem si udělat meč. O, já jsem vlastně potřeboval jenom 2 irony. Ale můžu si udělat i štít, to je ještě lepší nápad. O můj bože. Tak, štít, meč a jdeme honem k té věži potkat bouchala. Tu, rychle se tam vystavím. Tak, věž už máme na dosek. Jako jo, je pravda, kdyby tam měl Roxu sound efekty jako fyzi, tak to hnedka bude zajímavější to video, já to napravím. Tak a možná bych asi čekal nahoře, nějak se skováme tajně, nahoře? Aby on nás neviděl a budeme říkat, že tam ještě nejsme, by možná mohlo vyjít, nejsme. Jako tam ještě nikde mě nemůže vidět, že tu ještě není. A jsem tady, paráda! Jo, přesně jak jsem se kopal dolů, tak jsem i tady blízko té věže. Jsem ten Among Us sem. Takže nenápadně tam přijdu, musím být klidnej, chovat se prostě jako Among Us a Oveska se tam určitě pustí. Oveska si, ty jsi někde u té věže? Ne, já jsem ještě ve vesnici. Fakt? To můžu jít nahoru. Among Us by nezabíjel, paráda. Rychlo tam vylezeme. Tady menší zábranu, třeba mě neuvidí, třeba si budeme myslet, že to je součást tady tohle. Mimochodem lidi, mohli byste dát like pro tohle roztomilýho Among Us, ne, když je mega cute. Lajkuj! Tak a jdu nahoru. Jdeme. Oveskas by Among Us nezabil. Oveskas, ty se nebojíš, že půjdu jako zničit tu věž? Já vím, že ti to ještě zabere dlouho z těch dolů. Já ještě potřebuji se nad železný meč. Nějak divně. Ne, se mu můžu věřit. Oveskas, proč máš takový divný tón hlasu? Normální tón hlasu, akorát, že teďka se soustředím, tak musím přemýšlet, víš, těžce. Aha, okej. Okay. Dobře teda, dobře. Kde je tady sus? What? To vypadá nějak jinak. Takhle to nevypadalo. Každopádně já teď nahoře jakoby nejsem, takže já musím... Někoho slyším. Oh.
To je Among Us? Já musím hrát jako nebouchala, protože Among Us tady nahoře nebyl, takže neví, jak to vypadalo. Ahoj, oveska si! Nazdar, ty 100% bouchal a nějak pomáháš, protože jsem měl moje tenhle věci. Tenhle hitnul dobře, chat. Ne, já jsem tě chtěl vrátit. Tenhle prosím, hitnul. Prosím, můžu jít nahoru, ti pomoct zabít bouchala? Ne, tady na tenhle poslední schod nesmíš, jenom pod ně. A proč tam nesmím? Nesmíš, nějak tě hitnu a zhodím tě. Ale já na 100% jsem hodný Among Us a chci s tebou spolupracovat. Among Us si dolů, já ti nevěřím. Já nejsem bouchal, jak to mám dokázat? Koukej, tady ti dám klidně železo a různý věci, prosím, pust mě nahoru. Meč? Kde jsi vůbec sehnal tolik věcí? Jsem těžil a tady ti můžu dát i tohle. Sakra. To začíná být hodně sus. Diamantový pickaxe? Můj bože, prosím, vrať mi ho. Kde jsi nabral tolik věcí a hlavně ten diamantový pickaxe? To je pickaxe bouchal, ty jsi 100% bouchal. No jasně, že jsi. Hrob bouchal, je tam tvoje hlava. Ovecka! Asi gratuluju, vyhrál se na Among Usem byli a PlayStation si můžeš nechat. Jo, já si vytěším i tu svoji mrtvolu takhle, ten nemusí vyset. Díky a beru si PlayStation. Škoda, kupte si můj boží merch. Tohle bylo nejvíc matoucí bouchal video, co jsem zatím viděl upřímně, nebudu lhát. Ale radši zůstaneme u bouchalových GTA videí, okej? Okay? To nebyl takovej masterpiece, bohužel.